Nazdar všichni, já jsem Marvi a vítám vás u komentovaného let's play z OMSI 2 na svém kanále. Tak abych to uvedl na pravou míru, tohle videjko slibuju členům už hrozně dlouho, nějaký měsíc už to bude. Takže konečně se ho dočkali, protože tohle videjko je v režii členů, ano. Ti si tady zvolili konkrétně tenhle ten autobus pro tuhle linku, takže za výběr můžou členové, ale upřímně s tím výběrem jsem spokojený a jsem rád za to. Protože byly tam na výběr samozřejmě i novější autobusy, jako byl Irisbus nebo Iveco Crossway, anebo 900 Karosa, ale tuhle hranatou 700 už jsme tu hodně dlouho nebyli, takže s tím jsem rozhodně spokojen. Pokud se vám bude dnešní díl z OMSI 2 líbit, rozhodně nezapomeňte na like, případně na odběr, pokud to ještě tady nemáte a líbí se vám moje tvorba. A pokud byste se chtěli stát členy, tak určitě můžete tlačítko připojit se pod videem a vybrat si nějakou z nabízených jízdenek. Letošní duben je opravdu šílený, doslova ten aprílový for s tím počasím vyšel prostě, protože na některých místech České republiky v těch vyšších polohách opravdu sněží a je tam pokrývka sněhu. Tady na Jižní Moravě to tak šílený není, tady se celkem počasí umoudřilo, takže tady takovýhle extrémy nejsou. Takže to, že tady máme sníh, je vlastně fikce v dubnu. Co ale fikce není, tak máme rok 99, kdy na těchto linkách ještě sem tam se tyhle ty 700 karosy objevily. Takže jo, my asi se můžeme pustit do verejka, protože v úvodu už myslím zaznělo všechno. Takže pojďme si pustit intro. Takže v dnešním breaku se projedeme na české fiktivní mapě Brno-Líšeň, což je fiktivní mapa Brna, ale Líšni se velkým obloukem vyhnem. Ona tohle ta mapa, hlavně teda městský linky, jako jsou linky 55 a takový, tak ty jsou dělaný, že jedou do Líšně, nebo jsou blízko Líšně, takže proto název Brno-Líšeň, ale jsou tu samozřejmě i noční spoje a potom hlavně ty meziměstské linky, jednu z nich tady dneska pojedeme a ty se právě Líšni vyhejbají, takže Líšeň dneska neuvidíme, tuhle tu městskou část, ale projedeme se právě linkou 201, odsud z Židenic na nádraží. A ono je to vcelku dlouhá linka a navíc já pojedu tady s tímhle s tím autobusem, tak nevím, aby to nebylo moc dlouhý, tak jsem se rozhodl, že to vezmu jenom do Křtin. Takže pojedeme linku 201 do Křtin a na téhle lince operuje dopravce ČAD Blansko, Česká autobusová doprava Blansko, která jednak má divizi, nebo jak to říct, část své firmy, která má městské autobusy, tak ty má v Blansku a zajišťuje tam městskou dopravu v Blansku a pak má takovýhle meziměstské autobusy, tak ty nasazuje právě na tyhle ty meziměstské linky. No a v průběhu let se na téhle lince samozřejmě vyměnilo spoustu typů autobusů a tím, že tady máme rok 99, tak jsem se rozhodl sem vzít autobus Karosa C734 verze 1340. Tato verze tak je o krapítek novější a poznáte ho to na první pohled tím, že má hranatý světla, že nemá kulatý. Takže to je fajn. Takže s tou tady dneska pojedeme. Je to Karosa od autora Drivera 37 a mám na něm samozřejmě, jak už jsem to zmínil, nátěr dopravce ČAD Blansko. Takže jo, to by bylo všechno na úvod, už mě tady cinká, takže my totiž pojedeme ve 13 hodin a 10 minut, takže ona už nám asi 13. hodina odbíjí, takže já se musím přepnout do kabiny, nastartovat si a vytopit si autobus, protože venku nám mrzne. Tak, já už jsem v kabině, první co, nakopnem elektroniku. Já hnedka nastartuju motor. Nechtělo se mu teda na poprvý naskočit. Tak, rovnou zapnem světla a průběžný stírání, rozsvítím si tady, zapnem i kasu a jdem na to topení, který je teda dovozu otevřeno topení. Dáme to na sklad, dovozu chcem hlavně topit. Tak, zrcátka vyhříváme. Tak, máme dost zamlžený skla, tak možná to nejdřív pustíme na ty skla. To je co? Tím si můžeme seřizovat okna, bych typl. Ne, asi nemůžeme. Nevím, na co je tohle, tak to necháme. Doufám, že to nejsou ventilátory, ale že to topí. Hmm.
No, jak vidíte, jsme v Židenicích na nádraží, tak tady nám teda jede barča s nějakými vozy. Dobře. Tak, můžeme se na ten autobus takhle podívat zvenku. Tady máme dokonce i takovou tu plachtu, co se na ty karosy v zimě dávalo. A někdy to zapomněli sundat, tak to s tím jezdilo celou dobu. Tak to bylo hodně vtipný. Tak, co teda, kde máme ten jízdní řád? Jo, ten je tady na boku. Takže my pojedeme odsud ze Židenic na nádraží a pojedeme teda jenom do Křtin, což je na 28 minutek, na půl hodinky. Ale pojedu s manuálem, takže mi to zase tak rychle nepůjde, takže určitě naberu nějaký to zpoždění. A ono to pak ještě do těch jedovnic je ještě nějakých dalších 10 minut, jak to by bylo potom už moc dlouhý. Tak to radši ne. Tak, ono je pravda, že ty karosy volně jsou v celku jednoduchý, protože zase tak tolik páček tady nemáte, jo. Ale jsou takový starší vozy, tak já přesně nevím, co je co. Jako poznám to podle piktorem, to jsou zářivky, mlhovky, vyhřívání zrcátek, ale tyhle ty dvě teda upřímně nevím, co je, tak to radši vypnu. A tohle to, počkej, tady máme stěrače, ale tohle to nevím, co je. Blinkry? Ne, blinkry to nejsou. Tak nevím, co je za tohle to. Tak, kasa. To bude trošku větší problém, ale já si naštěstí ty piny pamatuju, jak to tady je, protože tyhle ty verze se zadávají jinak, než všude ostatně, jako je karosa nebo sorka, tam to máte vždycky jednoduše. Tak tady je to typ vozu, což je 0734. Pak je verze vozu, což jsem říkal, že je 1340. A pak je rok výroby a to je u toho vozu 95, ne? Takže oni jsou ještě starší. To nejsou ty 1340, to jsou jiný verze, ty s těmi kulatými světly a ty jsou 93? Teď nevím. Takže my tam zadáme 201. A semka přijde buď 01 nebo 02, tak uvidíme. Jedovnice. Já vím, že jedem do Křtin, ale tady je to udělané do Jedovnic. Takže my to zakončíme trošku dřív ve Křtinách. Ale panely máme správně, nebo cedulky máme správně, takže cestující nastupovat budou. Tak, kolik máme ve voze? 0 stupňů, jejíž damane. To teda leze dolů rychle. To já radši vypnu. Top hlavně. Hlavně top, prosím. Že oni mě ukamenují za tuhle teplotu ve vozu. To asi nebylo topení, tohle to bylo asi ventilátory. Jajajaj. No, jinak je tady funkční rádio, vidíte, můžu na to kliknout, tady je manuál. Samozřejmě dají se tady otevřít ty průduchy, samozřejmě i okýnka, to tady všechno jde. Kolik máme do vody, to ještě 5 minutek, dojedem tam trošku, protože budem právat jízdenky, tak uvidíme. No jo. Ještě stará doba, stará klasika s cedulkama. A už dneska není, no. Ani tu nejsou označovače, no. Tak uvidíme, jestli si bude někdo kupovat. Jestli si bude jako všichni kupovat jízdenku, uvidíme. Tak a tady máme, dokonce i se zvukem, ozvučenou kasu. A máme tam jenom drobný. A máme tam, koukám, 10 haléř, 50 haléř, pak je koruna. Ale když na to kliknu, tak je to koruna, ne? 2 koruna dokonce. To je 5 kačka. Deska, takže já tady ani nemám korunu na vrácení. To je blbý. Počkej, tady? Ne. Tak uvidíme, když tak budeme vracet přes klávesový zkratky. No a tady u toho autobusu, pokud teda chcete řadit, tak musíte fakt řadit, že mačkáte tabulátorem spojku a když takhle stojíte a zaradíte jedničku, tak samozřejmě, že vám to chcípne. Tak, já už si odbrzdím teda. Tak, pohled do zrcátek si spravíme, ať do nich hezky vidíme. Základ. No tohle z toho vidíme hezky. Tady tak též, fajn. Takže trošku to vy... Tak. Jo, už se tam hrnou, chcou nastupovat, pěkně. Trošku na to tady kazí ta sorka, v té době ještě neexistovala. Tak, já se tady budu muset vyřadit. A pojďte, nastupujem a už to vidím, jak mě se kýrujou za tu teplotu. Pěkná ziminka, pěkná. To myslíte to venkovní počasí, co? Zdravím. Dobrý. Lístek, tak, paní chce lístek za 20, 25, tady. Prosím. Jestli to budu dávat na přesno, tak budu spokojený. Zdravíčko, pane šofér.
Tak, co odsud tady jezdí? Odsud jezdí ještě 202. Zírova na Ochoz u Brna. Dobře, to je kratší. Tak, můžeme se kouknout ještě vedle. Já teda zavřu, ať mě neutíká teplo. Odsud teda jezdí městský linky 55, 58 a 78. Bych tady měl ještě něco potkat, jestli tu teda budou jezdit nějaký ty AIčka. Ale vypadá to, že asi ne, že pojedu sám. Tak, mám tady někde v kabině nějaký teploměr? Nemám tady teploměr, to je škoda. Mně se docela hodil. Ale co se dá dělat? Takže kolik máme ve voze? Nulu. No tak to víc asi nevytopíme, uvidíme během jízdy. Jak cestující posedali si, tak to je dobře. A jeden pán teda stojí. Tvrdohlavě. Nesedne si. Tady si můžete nahoru dát bagáž. Starý ještě. Jestli dřív bývali kožený, teď nevím, ale myslím, že nějaký vozy, asi spíš ty zájezdavější, mohly mít ty kožený. Sedáčky jsou teda nízký. No, snad se nám... Kaž? Kto? Do vozu topení, no. Nevím, jestli tady ještě mám dát ty větrání. Radši ne. Necháme to takhle. Tak, ještě nám zbývají 2 minutky, tak já to posunu, ať tady zbytečně tak dlouho nečekáme. Tak, já si ještě zapnu navigaci, to se bude hodit. Tak, jeden pán nám tady přistoupil. Tak, a my teda vyrazíme, dobře tedy. Proč nejdeme, mám zabržděný? Ne, mám odbržděný právě. Tak, a jedem. Tak, mapka hlášení neobsahuje, takže hlásit tady nebudem. Uvidíme, jak nám to moc bude klouzat, když tady máme sníh. Tak, ještě jsem nedojel ani na první zastávku a už mě peskují, tak to bude dneska veselá jízda. Já chápu, že jsem jim pocuchal nervy tím, že tu nemám moc vytopený, ale když prostě za 10 minut vyjíždíte na linku, tak se to moc vytopit nedá. Tak, co se týče mapy, tak je fiktivní, takže ji berte fakt s rezervou. Takhle tak to v Brně opravdu nevypadá. Akorát teda, co se týče těch silnic, tak ty jakž takž odpovídají tomu, co se týče vzdáleností i třeba rozložení křižovatek, tak to sedí. Dobře, tady nic nejede. Co je ta žlutá kontrolka? To je něco špatně, nebo že si chce někdo vystoupit? Jo, tak je to stopka, to žlutý tlačítko, tak to je dobrý. Mně přijde třeba na tom otáčku měl šikovný, že tam máte uprostřed takovou tu diodu, a když to asi ještě není dodat, to bude ještě žárovka, že když je to oranžový a svítí to, tak si máte přeřadit. Což většinou lidi triggeruje, nebo jako jim to je to štve, když jim prostě na pluvovce svítí něco, co nemá, tak většinou chcou, aby vám nesvítilo, tak přiřadí, což vás trošku víc donutí řadit, než když máte jenom ručičku v červené oblasti. Takže takový dobrý výmysl, co si myslím, že se mohlo zachovat i u ostatních autobusů, ale chápu, že jak přišel manuál, tak to potom začalo postrádat smysl. Tak, tady nám odposledka, myslím, přibylo, myslím, že nám tady odposledka přibylo trolejbusové vedení, to tady nebylo. Jinak mapa je teda zatím soukromá, autor na ní stále pracuje, akorát říkal, že teďka na ní bude asi pracovat trochu méně než doteď. Jojojojoj, se trošku sklouzlo. Tak, zastavíme jim tady. Pojďte si. Berem všecky. Dobrý. Tak, vy chcete za 25, jasně. Tak, a kolik vám já mám vrátit? 50, 80 vám vracím.
Teď jsem zavřel kasu. Tak, za 27, to jsme tu ještě neměli. Tak, a vidíte, teďka ta koruna mě fakt chybí, takže já to vrátím prostě takhle. Tak, kolik vás ještě je? Jo, ještě pár vás tu je. Dobře, tak ty jízdenky prodáme fakt rychle. Dobrý den. Dobrý den. Tady vždycky na starý osadě přistupuje nejvíc lidí a nejvíc tady nabíráte zpoždění, takže tady musíme teda svištět. A hlavně nám utíká naše drahocené teploučko. Tak. Tak, nevím na jaký hodnoty přesně teďka aktuálně mám ten provoz, ale koukám, že je tady teda dost mrtvo. Moc aut nám tu nejezdí. A krásný starý hlasitý zvuky karosy, ne jak v moderních autobusech, kde skoro přes třeba klimatizaci ten motor autobusu neslyšíte. Jejejejejejej. Tak to jsem to teda vzal hodně smykem, ještě že tady na údolíčku nezastavujem. Hrabe, hrabe, hrabe. Tak, to se moc nepovedlo, tady to odbočení na Vinohrady. A možná bych mohl jít v tom druhém pruhu, že? Tolik nezacláním. No, vezem hodně lidí. Tak tím, že nejsme městská linka, tak samozřejmě všude nezastavujeme. Jen na některých zastávkách tady ve městě, ale pak už ve vesnicích zastavovat budeme všude, to jo. Tak, zastavím na Blčnovské, ne, až na Prušánecké, dobře, takže tady ještě taktéž, ne? No, nejede se s tím tak krásně, jak s manuálem, kdy na to vůbec nemusíte myslet. Tak prostě občas to nejde tak rychle, jak bych si přál. Že občas prostě na toho zpoždění naberu svou vlastní vinou. Tak, jsme tu. Nechcou nastupovat. Počkejte, tak já vám popojedu, tady se dá popojet i s otevřenými dveřmi. Dobrý den, no a teď mě to chcíplo. No když ta paní tak prosí, tak dobrá, no. Uvidíme, co s tím zmůžem. Tak. To jsou Vinohrady, ještě bude pár zastávek a jakmile vypadnem z Brna, tak už to snad posviští lépe. I když na tom sněhu se moc dobře jezdit nedá. To taky většině strašně klouže. Já teda ty převodovce dávám teda zabrat. Ale upřímně řazení na klávesnici je zlo teda. Na stranové zastavujem, OK. Tady někoho nabíráme? Asi ne.
Tady všichni čekají na jiný spoj. A, špiní se nám karosa, ok. Tady to teďka v mlze není vidět, ale odsud by byl krásný výhled na kamenolom nebo lom, jenom hády. Je tam hádovský vysílač. A těm z těch místek je možná povolená i 80, protože tady není žádná zastavba, až tamhle vzadu paneláky. To je poslední místo, kde to můžeme trošku dohnat, to zpoždění, protože pak za Ochozem, tam v těch lesích je to tak zakroucený, že to je opravdu neskutečný. Tam se moc rychle nedá jet, opravdu. Kamaráde, já jsem na hlavní, to byl debil toto. To jsou mi řidiči dneska tady, kurňa, já musím podradit. Ještě, ne, a já nechci jít dolů. Jsme moc těžcí, někdo musí vystoupit, dámy a pánové, moc nám to nejede. Vezu moc členů. Tak, tady už se naštěstí nikdo takový neobjevil. Ty zvláštní, tam máme. Aha, mě tady nějak problikávají textury. Divný. Tak, semka bychom se podívali do líšně, dneska ne. Já jsem si fakt měl vzít ten automat a netrápit se tady s tím. Měl bych asi rychleji podřazovat, jinak mě to bude takhle furt líst do těch nízkých otáček, kdy to vůbec nejede. Tak, jak jsme na tom? Ještě ani ne minuta zpoždění. Tak, vy chcete lístek, prosím. Taky, naschledanou. Tak, a jsme vyřízení. Tak, já už jsem nám snad opravil texturu té oblohy, takže neměla by už snad problikávat, měla by být jen čistě takhle zatažená ta obloha. Tak, tohle z toho, ta budova tady by měl být nějaký hotel tady, ten je aktuálně zavřený, nebo nějaká restaurace tady u toho lomu Hády. Tak, my popojedeme. Naší příští zastávkou bude Ochoz, nebo zastávka v Ochozu. Tak, tady někde napravo se nějak dá dojít na ten lom Hády. Tam je nějaká pěší trasa, pozor lesní zvěř, dobře, tak doufám, že nic neserzím, to by bylo teda při dnešní jízdě nemilé. Tak, jak víte, jsme mimo Brno, takže to trošku to více rozjedeme. Sice jako můžeme tady jet 90, ale stále podle zákona máme držet takovou rychlost podle stavu vozovky, která aktuálně je neúplně upravená. Takže pojedeme nějakých třeba těch 70, ono to může namrzat tady od toho pole, tak uvidíme. No, my teďka míříme do Ochozu Brna, do Ochozu, myslím, že se to skloňuje, takže tam teďka vedou naše cesty. Tak, tady koukám nějaký tahač, tatrovka, bagr nebo takovýho, tady se něco staví, ok. No a tady za Brnem jsou takový dost nepříjemný serpentíny, že jsou hodně zakroucený.
Takže tam si na to budu se dávat hodně bacha, zvlášť když je to teďka takhle namrzlý, tak jak jste viděli, mě to na údolíčku fakt uklouzlo hodně. Jsem tam prostě přijel přes 3 pruhy. Takže do těch zatáček budu muset hezky pomalu. Jako je pravda, že tady už to tak hezký není, je to taková směsice prostě naházených stromečků podél cesty a zatím je 2D textura. Takže to už není tak hezký, tady se opravdu není čím kochat, ale ono prostě to plně akorát účel toho, že to vyplní tu mezeru mezi těmi vesnicemi. Jako ocenil bych, kdyby to bylo trošku rozmanitější, trošku hezčí než takhle tak. Nevím, jak to vypadá, když jedete v létě. Joj, nechceme z té silnice sklouznout, hezky se na ní udržet. A nevím, jestli tady někde jsou nějaký zastávky, myslím, že jo, a nejspíš tady ty zastávky v lese vždycky bývají na znamení. Kurňa, já už lítám. A on si někdo požádal, že chce vystupovat tady, ok. Tady svítí stopka. To budeme se teda rozhodně zastavovat. Tak, doufám, že tu zastávku zavčas uvidíme. A, tady je. Takže už abych začal brzdit. Na spáleništi, ok. Tak, stojíme, ok, trošku jsme to přijeli, tak příště ještě budeme muset trošku dřív brzdit. Nikdo nechce vystupovat, ok. Nikdo zase nezbedně zmáčknul. Ok, abych mohl posouvat zastávky na té kase, že? Na spáleništi, ok. Ono tady hlášení není, takže nemáme jako hlášení, že bychom hlásili zastávky, ale tak, jako můžeme to posouvat, zastávky patří to k naší práci. A trošku mě tady chybí nějaká práce s terénem, jo, protože tady prostě jedete furt rovně, ale samozřejmě ty silnice se různě zvedají chvilku do kopce, chvilku zase jedou z kopce. Není to, že by stali furt takhle rovně, jo, takže je pravda, že tady by to prostě chtělo být trošku propracovanější, aby ta cesta byla zajímavá. Protože, jako je pravda, trefil to, je tam listnatý, ale nejsou tam jehličnany, ale nevím, tohle z toho mě nepřijde úplně nejšťastnější řešení tady tohle z toho. Jejejejejej. Dobrý, ještě jsme neskončili ve škarpě. Tak, někdo si tady požádal, tak tady zastavíme. Tak, už se v tom začínám zlepšovat, jsme blíž. Tak, tentokrát opravdu dva lidi vystoupili, dobře. A oni vždycky zmizí. Tak, posuneme zastávku. A pojedeme, ať tady nezdržujeme dopravu. Opravdu by mě zajímalo, proč by někdo v těchto místech vystupoval. Jako chápu to, nějaká rodinka si jde na procházku. OK, může být. Jako ty zastávky mají smysl v těchto místech, občas. A příští zastávku už bychom měli mít v Ochozu někde. Jo, už tady máme ceduly i s lampou. Opravdu tady řidičům nezávidím jezdit v zimě tady na těch spojích. Tak, tady musíme brzdit hodně, protože tady je ten kopec a dole je myslím kruháč. Tak, tady je nějaká zastávka, tady zastavujeme. No pán tady nějaký je, ale nemáme tady, že bychom měli zastavovat, ok. Já to jen tak jako projedu. Tak, tady očividně se někdo snažil a odklízel sníh tady na kruháči. Dobře, chybějící textura zimní. Tak, tady máme naši zastávku u obecního úřadu. OK. Tak, dobrý, jsme tu.
Já to posunu na kase. Ochos u Brna, OK. Prosila bych jízdenku. Tak, jízdenka, jasně, vytiskneme vám ju. Za 20, už tu tady rovnou nalistovanou mám, fajn, bylo to napřesno. Dobrý den. Dobré. Tak, a můžem jet. Tak, podle navigace, OK, rovně ne. Můžeme odbočovat. Pauza točná. Je, to by bylo super, kdybychom už tady mohli skončit. V Ochozu. To by se mně líbilo. Ale my teda ještě pojedeme dál, no. Koukám, že tady ten Ochoz taky není zrovna dvakrát žádná sláva. Nějaký chodník to tam přece v té vesnici musí být, ale oni tam většinou mývají i nějaký ty předzahrádky u toho, ne? Takže to bych tady, bych to taky rád jako viděl. Nejen prostě silnici a pak prostě kus zeleně a nějaký baráček. Jako baráky to je v pohodě, ty jsou do... OK. Co tady u té samoobsluhy dělají poliši? Nevím. Tak, od tam nic nejde, OK, dobrý. Aha, já mám zastávku přímo tady. To hodně stočíme. Hej, co si stěžujete? Já to nechápu, prostě normálně, v pohodě. Jako co vám je lidi, jsem nejel na Vaubrubník, v pohodě. Úvod trubu to je, aha. Dobrý den. Tak, divím se, že si nestěžují na teplotu, asi už se to srovnalo, asi je to v pohodě, dobrý. Tak, budeme pokračovat. Nevím, jestli ještě bude nějaká zastávka v Ochozu, anebo až další bude v další vesnici. Tady ještě v těch vesnicích je těch zastávek celkem dost. Ještě jsou takový ty větší vesnice u Brna. Ty menší pak už mají třeba jen jednu. A to je na náměstí a pak zastavují až v další vesnici, tak tady jsme zastavili dvakrát teda. Co máme jako příští zastávku? Kanice rozcestí, takže ještě, jo, tady nějaká už vidíme, tak to je blízko. Tak, asi tady bude muset zastavit, jo, paní tu chce s náma jet. Tady totiž asi jináčí linka než mi nejezdí. Bude si muset holka kus dojít. No, pořádku, ještě je to v toleranci, že tam dojde. Blbý je, když tu zastávku přijedete tak moc, že musíte couvat, je fakt to tom blbý, no. Tak. Tak mě schválně můžete někdo zase napsat, jak vy to máte strašně rádi v těch komentářích, že když je do nějakou mapku, tak mě píšete, jo přesně tam bydlím, většinou se takhle ozývají dost často lidi z Havířova, tak mě schválně napište, jestli někdo se takhle z nějakých vesnic z okolí Brna. Tak vy asi aktuálně nejvíc víte, jak to teďka je na té 201. Protože ona furt jezdí, no, co jsem si tak všimnul. Akorát teďka už na ní jezdí mnohem novější vozy, jezdí tam Iveco Crossway. Předtím to byly Irisbusy a ještě předtím ty Karosy. To, když jezdili Karosy, to byly časy. Tak. Schválně mi můžete napsat do komentářů, jaký autobusy vy byste na tyhle ty linky nejradši vzali, nebo jaký byste chtěli, aby se na tyhle ty linky autobusy vrátili. A tady má být někde nějaký arboretum nebo něco takového. Jestli křtin nebo u nějaký jináčí vesnice, že tady velký arboretum. Což doteď jsem nevěděl ani. Je vždycky kolem toho, to je nějaký jen les a ono je to nějaký arboretum. Protože jako na to, jak je to krátká linka, tak ona prostě projíždí strašně zajímavýma částma prostě, jo. Což je strašná škoda, že to tady prostě není. Aj, tak to bylo hodně, to by se mi hodně smíkal už teda.
krásný, no ne krásný, malinkatý domečky ještě to na těch vesnicích zůstalo, ale co to tady postavili za krabice? Co to je, to jsou nějaký králíkárny? Tak, jsme tu. Jak jsme na tom s časem? 2 minuty pozdě, OK. OK. To jsou zastávky, že? Takže ještě jednou tady budeme stavět v Březince. Zámek Křtiny Macocha. No jo, jo, vidíte prostě, jak zajímavý části tady na té mapce můžou být. Tam asi žádný jako výletní autobus nejezdí, ale tak vidíte, jak to máte celkem blízko. Takže to je fakt hustý, kolik věcí se tady nachází. Tak, tady je zastávka jen z jedné strany, my tady nezastavujeme, až u toho pomníku. I když nevím, proč by nemohla být jako zastávka i na opačné straně z toho druhého směru, jako tady uprostřed vesnice, ničemu to asi nevadí. To je jako děti, co jedou z jiné vesnice sem, tak si nemůžou vystoupit na škole, že jen z druhého směru. To jako nechápu. Tak, tady trošku opatrnějc. A jsme tu, u pomníku. Tady je ale lidí, tyjo, ale fakt hodně. Vždycky jsme nabrali tak jako 2, 3 a tady jich je skoro 6 nebo kolik. Tak uvidíme, kolik z nich bude chtít jízdenku. Zdravím. Samý dámy, a tak jeden pán. Zdravíčko, pane šofér. Nikdo. A já jsem se těšil, že dneska budu právat hromadu jízdenek, že se z toho zblázním a ono je to tak jako celkem v pohodě. Tak konečně zařadit. Dobrý, už se to chytlo. Tak. Já jsem zase neposunul tu zastávku, to uděláme na nějakým z dalších zastávek. Co tady máme? U Sokolovny. Tady máme dost těch zastávek. Tak ono je to celkem pochopitelný, protože tohle to jsou takový přilehlý vesnice toho Brna, dost lidí od tam jako dojíždí do práce, do Brna přímo. Tak. Zdravíčko. Kouknem na jízdní řád, jo momentíček, já se tady podívám, ale budu vám to i přesto prodávat, protože jsem šikovnej a zvládnu 2 věci naraz. Tak, fajn. Moc zastávek už nám fakt do těch Křtin nezbývá. Tak to je fajn. Aha, vy chcete, já musím sebrat peníze. Vy také 100 mi dáváte. No, nemůžu si nechat dýško, škoda. Tak, popojedeme. Příští zastávka je nějaký rozcestí Lhotky. To je myslím nějaká chatová oblast nebo něco takového. Opět si někdo požádal, že bude vystupovat. Dobře. A to je fakt jako takovej kousek za tou vesnicí. To je už tady je. Zastavujem zase. Tak se mám zastavil celkem hezky. Necháme tady přijet ti, co se tady za mnou celou dobu táhnou. Což opravdu tak je. Když jedete tady za autobusem, tak ho nepředjedete. Ve vesnici nemáte jak v podstatě, pokud teda není v zastávce v zálivu a v těch serpentínech ne, to není dobrý nápad tam jako předjíždět. Tak, volno za náma, tak snad už se do Křtin za náma nic jako dalšího neposkládá, žádný další vláček. To tady zase tak velký provoz není. Ale občas za tím autobusem těch pár aut jede. No a příští už by mohly být Křtiny, já teďka nevím, jak to máme na tom jízdním řádu, ale moc už tam vesnic nebude. Ojej, to jsem se teda zase rozjel. A tady je dokonce bacha ostrá zatáčka. No, tak jsme si vzali jednu ceduli, okej.
Nevadí, tak to nebude úplně bez nuly dneska ta jízda. Radši tam nekoukej ani. Radši tam ani nekoukej, co se všechno za sebou strhnul k zemi. Tak. Dobře, tak si zkusíme vylepšit reputaci tady u té druhé zatáčky. A taky se to moc nepovedlo. Bukovinka, rozcestí, další zastávka u rozcestí. Tady nabíráme různý lidi. Ani nevím, prostě chudáci musí třeba kilák chodit sem k cestě na zastávku. Protože tam od tam nic nejezdí. Tak, autobus se hezky špiní z boku. No já myslím, že je to hezký, že se špiní. A ty textury jsou OK, že to nevypadá úplně nejhůř. Kino, oni ve Křtinách mají kino. No tak, asi v dobách, kdy pojmenovávali tady ty zastávky, tak to ještě fungovaly takový ty malý vesnický biografy. Dneska už by se to absolutně neuživilo. Tak, jo, je pravda, že se zastávky moc nepřejmenovávají, protože to by bylo, já nevím, Křtiny, supermarket, nebo já nevím, něco takovýho. Furt jako máte zastávky JZD a tak. A podobně. Tak to jen tak, na odbočku. No, konečně tady ty sněhy jsou trošku rovnější. Tady se už dá na tom sněhu trošku jet, že to hned nelítá ze strany na stranu. Ale u toho ochozu je to fakt nejhorší, typ. Tam je to hodně zakroucený. Tak, jsme ve Křtinách, paráda. Ano, tím, že jsou to prostě naskládaný baráky podél silnice, tak prostě, kdyby ty cedule tu nebyly, tak bych stejně asi ani nepoznal, co to je za vesnici. No a příští zastávka je už přímo Křtiny, tak tam dneska budem končit. Já totiž nechci jet až dojedovnic, to by bylo strašně dlouhý video, jako už takhle bude hrozně dlouhý. Tak tady je 30 kvůli zúžení, dobře. Tak, co tady píšou? Zámek Křtiny. Já teda zámek Křtiny, tam jsem nebyl, nevím, ale vím, že je tam velký kostel, ale fakt obrovský. Tak, lidi s náma chcou jet, já vím, že píšu, že jedu až do Jerovnic, ale bohužel nešlo napsat, že končíme ve Křtinách. Tady totiž je nějaká točna, tam kousek dál. Tak a už všichni mažou ven do mrazu. Tak, momentíček, všichni vystoupí. To je hodně vytížená linka, tyjo. No nejezdí to prázdný. Jen nevím, jestli v téhle době teda, no. Tak, zavřeme. Tak, já zaradím. Dobrý. Nikdo nebude přecházet. Hodní cestující. Tak víte, že se chcete rozjet a ještě vám tam někdo do toho vskočí, to je fakt na prd. Rovně 201 má točnu, když končí ve Křtinách, tady dál se jede do Jerovnic, což je o vesnici dvě, zase další. Část tady týhle z té linky, ale tam už mi opravdu dneska nepojedeme, to by bylo strašně dlouhý. No, tak mi nezbývá nic než si zacouvat. No, a teď mi to chcíplo, počkej, tak já musím nastartovat, počkej, taxíku. Vám mě nikam nespěcháš, já se tady v rychlosti otočím.
Hodíme to tady někde ke kraji. Tak. Vypínáme tady všecko. Tak v první řadě, no, stěrače potřebuji vypnout. Dobrý. Tak, ručku. A máme to. Tak, já bych chtěl takhle na závěr videjka dneska poděkovat hlavně členům, protože členové u tohohle svého videjka sehráli velkou roli, protože vybírali autobus, se kterým tady dneska pojedu. A zároveň bych chtěl přivítat i nový členy se základní jízdenkou, protože těch za poslední týden přibylo opravdu hodně. Chtěl bych tady přivítat, a to je Alex, Maty Draco 3, Davkais, Alexandr, Alex Zmítko a IDK. Tak jo, děkuji vám za poslední týden, co jste se tady nově přidali do týdlenství komunity skvělých členů. Děkuji vám, určitě čekněte komunitu, máte tam zase nějaký nový příspěvky, případně další hlasovačky. Chtěl bych taky poděkovat stávajícím členům s místenkou a na závěr nejvíc ze všeho bych chtěl jmenovitě poděkovat členům, kteří si zaplatili VIP místo vedle řidiče, a to je FuseyDiamond 448, Marek Klepa, Josef Nikodem, Lumpido, Michal Zubek, Dominik Hnízdil, Ruku do Bány a Willem Wagner. Musím přiznat, že dnešní jízda byla opravdu šílená. Párkrát jsme z té silnice sjeli, ale nějak jsem to ještě vždycky na poslední chvíli zachránil. Tak mi můžete když tak okomentovat moje driver skills tady na tomhle tom sněhu s touhle tou karosou. Pokud byste chtěli přidat cokoliv dalšího, můžete to napsat do komentářů, rád si je pročtu. A to by bylo na závěr dnešního videjka všechno. Pokud se chcete stát členy, určitě můžete scrollovat pod videjko, tlačítko připojit se a vybrat si jednu z nabízených jízdenek na mém kanále. To je všechno a já se s váma uvidím zase někdy příště, buď u dalšího videjka, anebo u livestreamu. A do té doby zatím, mějte se!